Rychle, šupa. Jsi kde? Teď skáču na rampě a jdu. Jdeš? Tam jsem si dal pěkné killy z tu boltku. Bylo Hej, ty kruté, jsi no. Kevlar? Jo, jsem Kevlar. A jsem si to nechal, co? Kdybych si to nechal doma a leželo by to tam, tak jako tím by to pomohlo. Přesně. Čiže? Přesně, a to neřeš, tak ho zabít. Ale M4 jsem si nechal doma. To s ním umím jenom na blízku a radši. No to je furt tady tankery. Tak jdem. Ale tomu Kevlarovi jsem dal, myslím, víc hitů. Já jsem mu dal, na začátku jsem mu dal full hit. Nebo skoro, dá se říct, že skoro full hit. O trošku větší, než ty jsi mu dal. Dám to na konci a potom jsem ho trefil třeba, že jsem mu tam objevili ty 2 křížky a potom ty se tak dorazil. No tak ale dorazil jsem ho, sám říkal, kdo ho dorazí, tak ten je to, tak ten je jeho. Říkal jsem to, ale říkal jsem to o tom, když nebudeme spolu bydlet, ale teď spolu bydlíme. Já jsem taky s váma nechtěl bydlet, jste mě přemluvili. Já jsem se chtěl odstěhovat a víš, že teď jdem na výpravu. Tak, dobře. Pojď tady doprava. Ale co bych udělal? Co? Zabil bych to typka, šel bych se podívat, kdybychom si udělali ten barák. Jo, no ale tak jako teď už jsem to začal točit, to tak ho zabijem. Tak se, co musím. Tady zabít zvířata ty. Nikdo, nikde. Zatím. Byla 6800, to je až trošku kousek sem, jak jdu. Jo, vidím ho, má shotgunu. Demons. A to není on, ale to je jedno. Boltka, mám boltku. Jako fakt? Jo, měl boltku. Pane bože, oni jsou... Oni jsou tupí, oni jsou tupí, oni jsou tupí. Tak co, jdeme s ní někam nebo... Jdeme s ní někam nebo radši budeme, nebo radši udáme dom. Jdeme s ní někam. Asi jich taky šel, jako doma jich máme už hodně. Ty jsi kde? Hej, tady měl u sebe nějaké tyto. Luk měl u sebe. Neměl, to nebylo. To asi nebylo, ne? Nebylo. No, počkej. Hej, všichni cisterny, on píše all cisterny. Počkej. Hej, kam už mu někdo střišuje. Kevlar na háč. Kde? Tam od Margotkového baráku. Pojď sem. Jo, to jsi ty? Jo, to jsem já. Pojď rychle. Ty to zase taktiku nějakou. No jako já bych chtěl taky taktiku, ale já jich nevidím. Za tímto kopcem. Tak můžeme se přiblížit, no. Počkej, vezmeme to, abych je viděl. Jak byli daleko? Hej, kámo, tady už teď by měli být někde. Tady za chvilku proběhnou ten kopec, by měli. Za chvilku. Tak pojďme radši sem. Tady to půjde trošku vidět. Hej, já zatím nikoho nevidím. Ale byl tam Kevlar na háč. Hej, možná to obešli z druhé strany, tak to. Počkej. Tady Kevlara nevidím. Pozor. Hej, kámo, já řekl bych, Pozor. Nevidím ho. Hej, co když je v tom kostelíku? Nebo na Láskampí tam na těch skalách? Nevím. Nevím. Nezdržoval bych se tady. No.
Ok, tak pojďme, jedem. Jedem do hangáru. Dva metal leží. Jo. Tak pojď. Ať nás tady zbytečně nezabije. Počkej se najím. Ona by řekl, že se nás lekl. Jestli to byl Margotka, tak by prostě tak by si myslím, že by zautočil. Jo, no to je pravda. O krumpáče, to se hodí. Jaj, bodka. Kluťák, vodka. No, to byl naháč. To byl naháč. Jo, a měl na ní ten holosite. Tak to už bylo po druhé, co jsme zabili naháč a měl vodku. U mě je to po třetí. Jo. Kde jsem ještě zabil toto, na oficiálu. On týpek vybral, tam prostě naháčel zrovna do smolu, vybral železnou v ní bodku a jsem ho ze zadu zabil. Mhm. Mohl by být někdo v hangáru, že? Mhm. Nějaký naháč se vybírá, má tu nějaký. Já jsem na tu nějaký háklivý. Asi. Co Milana? No, to tady nejde. Jdeme ho psat. Nevím. Hop. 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 Je tady ketící baťuš. Mně právě, že nějaké video šlo dát do Camtasia a nějaké zase ne. O, tady jsou další baťušky. A ledrověci, to se taky vezmu. Jo, je tam ledrhelma. Jo, jo. Tady máš. Napiš hangár. Tak jdem na hangár nebo kam? Hej, to nevím. Já se schovám. Jdi třeba na hangár a já se schovám. A pak vyletím. Hej, někdo do mě střílel. Kevlar tu je. Jo, viděl jsem ho. Ty jsi v hangáru nebo kde jsi? Ne, já jsem teď tady. Aha, že to si ty bych chtěl střílet. To je no, bych ti na... Kde? Tady v tomto baráčku, to je Marfej nebo někdo takový. No, co to je? Pozor, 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 záda. A má budku, má budku. Margotka. Když si záda. Ty jsi na střeše? Jo. A Hej, to už je tak... hej, někdo ze zad střílel, myslím. Jo, to si píš. 50 padinu. Slyšel jsi to? Jo, slyšel jsem to. Držím! Jo, já Pozor, pozor! Oh, kam... Já jsem chtěl namířit na hlavu. Kde jsem? Když ti dal hity, měl si to radši pustit. Já jsem to už pustil. A šel jsem dozadu, akorát, že mě dal hit a zrovna tam jsem. No. Suicida. Každý jsem. Jo, to skoro zase nějaké díře. Vypl kabel a mám to natočený. Jo. Mám to natočený. No. Mám to natočený, debil, vole, jeden. Mám to natočený, tak to depadá, jsou mi, vole. Debil. Tak to jo, debil jeden. A toho majitele to stejně nezajímá.
No, to nezajímá, vole, debila, toto jako už mě nezajímá. Já prostě se nemůžu spavnout u hangáru. Já to jdu tak jako adminovi Pičovi, za Michaelovi, Paradiseovi. Kde jsem? Ježišmarja, zase v nějaké díře. To je daleko od hangáru. Mám to taky natačený. Nadcený. Ale to se může. To je prostě bůh. Ale to je bůh. To se může dělat. Takže co je tady ten... Znalec, velký znalec. Mě hlavně, že on se tam dostal, vole. A jak ses tam dostal ty Dilino? Co děláš, vole, co to zkoušíš? Mám to natočený, ty pízdo. Co zkoušíš? Co zkoušíš, vole? Hej, zadrž ho tam, já tam půjdu Já mám taky shotgunu, vole. Cože? Já mám taky shotgunu. Jo? Jo. Co tak čumíš, debile? Nečum. Tady někdo Debile, mám to natočený, jde to Paradiseovi, ty pičo. Nikdo to nezajímá, Paradise, pane bože. No vole, se na to podíval do prdele. Co, jdeš zase vypnout? Co zkoušíš, vole? Já tam za chvíli budu. Kde je? Milane, kde je přesně? Počkej, na mě jde. Já jsem mrtvý. Kde jsi? Co je účinnější, když trefíš někoho shotgunu do hlavy nebo do celého těla? Nevím. Cože? Nevím. Střílíte se tam? Jo, já jsem mrtvý, vole. Na full hit! Po prdele. No to jdu dát Paradise. Kde mě? Zabil? No. Za hangárem. Za hangárem? Jo. Já to jdu z Paradiseovi, vole.